Gají? Ukaž, jak se opaluješ. Ukaž, jak se opaluješ. Tak. Jo. A ty kytičky tě tam rozčilujou, vej. Gají? Jej. Gají? Dáš mi míček? Nedá. Gajinko? Gají? Ty ona máme hluchýho psa asi. Gají? Je, co tam máš, škrtka? Gajinko? Co tam je? Pozor. Tam je určitě nějaký krtek. Já už. Ona kouká ty. Kde je Honzík? Je, co tam dělá? Tam je ve vodičce, víc, Honzík. Je, co to bylo? Gajuš? My máme fakt hluchýho psa. Je, a co tam ten Honzík dělá? Bláděn, viď? Chci si dostat na madračku. Gajinko? Gají? Ty budeš muset mít asi cvičák 10 let, tyjo, než se něco naučíš, ty. Jo, děti. Ty svělíko. Co tam vidíš? Drbeme se. Blechy máme, jo? Blechy. Hezky. Nevím. No, možný. Ja. Psychicky nevydržela a sežere mi teď ručník. Je. Au, Gají, ale nahrávám tě. Teď to budeš dokumentovaný, jak mě tady koušeš. Au. A tohle pustím paní učitelce ve škole. Jo. Kájo! Nesmí. Fuj. No já to tady nahrávám teďko, tak tady není, nebudu ječet. Ne, už mi žere foťák.